Richarde, myslím, jak tě znám, a já tě znám poměrně dobře, tak nejraději ze svých pořadů máš pořad o vaření? Ano, ano. O tom, když se vaří z vody, tedy když se natáčí, lidově řečeno, improvizačně, ano. A když se tak vaří z vody třeba při natáčení našeho pořadu Missy z TV Plzeňská jednička, protože tam vždy improvizujeme, to není připravené, vždy ty dívky statečně sednou před kameru, zatají ten stres, ten strach, rozpovídají se o životě, jdou z kůží na trh a pak z toho něco vznikne a my představujeme nejenom vizuálně, že je vidíte, ale i tak jako zevnitř, co si myslí, jak tu Plzeň vidí. A máme tady ještě před sebou spoustu dílů, každý týden další a další a další až do října, kdy bude velké finále v rámci jednoho krásného projektu v divadle je Katila. No a to nás čeká, ale teď nepředbíhejme, teď se podívejme na další díl z té velké série. Dnes v premiéře. A dámy, vy se nezapomeňte přihlásit.